Zdravím vás. Po hodně dlouhé době se na můj kanál vrací figurky od Neky z filmu Predátoři. Tentokrát tu máme Trakra Predátora a Predátorského psa. Sice Tracker Predátora jsem měl už dřív, ale hodně dlouho jsem uvažoval o Predátorském psu. Nakonec jsem tedy do něj šel a tentokrát vám nabízím recenzi obou dvou figurek, jak Trackera, tak Predátorského psa. Co se týče dalších figurek, Elder Predátora a Classic Predátora z prvního dílu, tak budu o nich uvažovat a možná do konce prázdnin by ještě mohli třeba do konce prázdnin ještě je koupit. Ale uvidím. Uvidím, jak se rozhodnu. Zatím ještě uvažuji hodně dlouho o těch dvou. Co se týče, tak asi nejtěžší bude pro mě sehnat Classic Predátora z prvního dílu. Ale možná do konce roku by jsem si koupil třetí a čtvrtou sérii. Ale uvidím, jak vyjdou z finance a jak se mi bude chtít do nich investovat. Tak, nyní se podíváme asi na první figurku a to bude Tracker Predator. Takže figurku dáme stranou a podíváme se tedy nejdřív na jeho krabici, kde na jeho krabici a vidíte, že tady vidí maska Berserkra, nápis Tracker Predator a Tracker Predator a jeho obrázek, nápis Predators, odnímatelná čepel a více jak 20 bodů artikulace. Tak, z druhé strany ze spodu autořice se na figurce podíleli a tady vidíte vlastně vidíte zadní stranu a tady vidíte opět nádherný obrázek Trackera. Opět Tracker Predator a Predators. Tady vidíte Černý klan, Berserker, Tracker a Falconer. A celá druhá série. Klasik s maskou, kterého jste mohli už vidět. Berserker a Tracker. A tady máme popisek o Tracker Predatorovi. Trackera Predátora vždy těší společnost predátorských psů na rozdíl od predátorů. Vyrostl v kultuře, která se točí kolem lovu o pronásledování kořisti. Tracker Predátor vytrénoval své psy pronásledovat kořist a věřil, že predátorští psy nebyli zvyklí na jejich schopnost lovu. Na svém prvním oficiálním lovu na xenomorfa, neboli vetřelce, poslal Tracker psy, aby vetřelce pronásledovali a zabili. Ti to dokázali v rekordním čase, ale nemohl získat žádnou trofej, neboť psy zanechali jen čpetku kořisti neporušenou, ačkoliv brutálně a divoce je Tracker schopen velet tyto predátorské psy s velkým mistrovstvím a získá respekt jako mladá krev predátorské třídy. Třídy predátorů tak. Že to bychom měli tedy, co jsme zjistili o Tracker Predátorovi. Nyní se podíváme na krabici predátorského psa. Otevíratelná a zavírací tlama a více jak 20 bodů artikulace. Tady vidíte obrázek predátorského psa. Tady vidíte opět masku Berserkra, nápis Predator Hunt. A tady máte ten samý
popis, jako měl ten Tracker Predator, takže to číst znovu nebudu. Protože to je to samé, akorát, že tam není, že Tracker Predator vždy, Trackera Predatora vždy těší společnost predatorských psů, to tam akorát není. Akorát je tam vyrostl v kultuře, takže tam spíše píšou o Trackerovi, než o tom psovi. Jinak opět tu vidíte Černý klan a z třetí série, že vychází Classic Predator a Elder Predator. Z těch dvou asi bych nejvíc tedy chtěl toho Eldera, toho klasika, no uvidím, jak se mi do něj bude chtít, no. Do tady těch Predátorů. A uvidím, jak se mi bude chtít i do těch ostatních. Tak. Teď se podíváme na figurku Tracker Predátora.